se manažerský hit. Sen mnoha lidí na rozhodovacích pozicích. Obyčejně neobyčejný Volkswagen CC. Passat CC první generace pozbíral spoustu designových cen. Pro Volkswagen znamenal obrovský prodejní úspěch. Co je ale nejdůležitější? Manažeři a lidé ve firmách, kteří rozhodují o vozovém parku, tohle auto zařadili do kategorie First Class. I nový CCčko vychází z Passatu. Ovšem pojmenování Passat ze svého názvu vynechává, protože Volkswagen se snaží CCčko postavit nad Passat a pod Phaeton. Je otázkou, jestli je to dobře, protože moje tamtamy z firemních flítových kruhů říkají: hochu, tohle auto začalo z našich firemních seznamů aut, který si můžeme koupit, vypadávat. Ano, obrž našim akcionářům a majitelům se tohle auto pro nás, v obyčejný manažery, zdá nobel. Rozdíly kromě vnějšího vzhledu jsou samozřejmě ve dveřích. CCčko je má bezrámový, Passat má rám. Kromě toho, že je CCčko delší a širší, je především podstatně nižší. Mezi CCčkem a Passatem je samozřejmě cenový rozdíl. Když ho ale rozklíčujete, zjistíte, že ho z podstatné části tvoří lepší výbava CCčka. Tohle auto vždycky bude mít lepší kola, bude mít automatickou klimatizaci, vzadu ledky, vpředu ksenony. Takže ve finále, po dopočítání ceny, ten rozdíl není vůbec propastný. Líbí se vám CCčko? Pak byste měli vědět, že jeho kufr je menší než v případě klasického Passatu. Málo kdo taky ví, že CCčko má nižší užitečnou hmotnost, to znamená, nemůžete tam vozit tak tlustí lidi, jako jsem já, nebo tak napráskaný zavazadla, protože uveze v globále míň než Passat, který stojí za mnou. Už víme, že CCčko má vyšší cenu. Ta je ospravedlnitelná výbavou, ale je ospravedlnitelná i typem použitých motorů. Tady nečekejte žádnou skomírající 1.6 TDI. Nafta začíná na 140 koních a benzínový motory na hodnotě 160 koní. Pod kapotou mám 1.8 turbo, tu nejslabší benzínovou variantu, ale mě to bohatě stačí. V okamžiku, kdy přepnu převodovku do režimu sport a sešlápnu plyn, já nemám problém. To jede krásně a jede to relativně za dobrou spotřebu. Na chvíli jsem si přesedl do standardního Passatu a musím říct, že je pro mě překvapující to, že ten rozdíl ve snížené střeše není až tak veliký. Kde to ale poznáte, jsou výplně dveří, protože tady v Passatu jak dopředu, tak dozadu dám velkou lahev s pitím, do CCčka dám tak krabičku cigaret, ale nic víc. Do Passatu jsme přesedli i proto, abychom demonstrovali technickou novinku vztahující se k dieselovým motorům. V okamžiku, kdy máte naftu a převodovku DSG a povolíte pedál plynu, v ten okamžik se rozpojí spojka. Otáčky motoru vám v podstatě klesnou na volnoběh, jedu samospádem. Má to úžasný vliv na spotřebu, znamená to ale taky trošičku naučit se jinak jezdit na dálnici, kdy najednou budete postrádat tu přirozenou brznou sílu motoru. Kdo by to nedokázal přežít, tak stačí dát jenom převodovku do manuálního režimu, v ten okamžik spojka zůstane sepnutá, rychlost zařazená a vy budete mít to auto takový, jaký ho znáte, ale fakt krásný. Šup, nešlapu net plyn, je tam de facto prásknutý neutrál, všechno je to rozpojený. Super. Nic proti Passatu jako takovýmu, ale když jsem si přesedl do benzínového CCčka, tak ten rozdíl je znát minimálně v komfortu jízdy, minimálně v úrovni hluku. Co musím pochválit dál?
jsou sportovní sedačky, ale hlavně opěrky hlavy, protože se dají posouvat a skutečně dostanete oporu hlavy a netrčí tady někde ve vzduchoprázdnu jako u 80% ostatních automobilů. Moc hezká přední maska vychází z amerického Passatu a Volkswagenu Phaeton. I když dveře tohodle auta a základní oblouk střechy jsou nemlich stejný jako u předchozího CCčka, tak ten boční profil vyzařuje novou energii. Může za to masivnější kapota motoru, zdůrazněný prahy a především kompletně přepracovaná záď automobilu a hlavně ty zadní ledky. Ty jsou super. Bezrámové dveře na všech autech vyžadují, aby se okno před otevřením dveří stáhlo. U CCčka pozor na to, jak moc razantně se vám dozadu derou cestující, protože když je otevřou moc rychle, tak se to okno nestačí stáhnout a zadrhne se tady o to horní těsnění. A pak už samozřejmě bude jenom otázkou času, kdy se ucho utrhne. Takže dozadu zgrácí, pane řediteli, opatrně, nonšalantně. Zastupujete renomovanou společnost. Kruci! Základní konfigurace interiéru je stejně jako v předchozí verzi čtyřmístná. Vzadu jsou k dispozici dvě samostatná, krásně pohodlná sedadla. Konzervativnější řidiči ale mají možnost pořídit si trojmístnou lavici. Já jsem si myslel, že to auto s tou lavicí bude levnější, není to pravda. Naopak si za to budete muset připlatit 6,5 tisíce korun, ale lze to. Zásadní pokrok oproti první generaci nastal v oblasti akustické pohody uvnitř automobilu. Například čelní sklo je ve standardu vybaveno akustickou fólií. Tu stejnou fólii si můžete přiobjednat i na boční skla. Je tady mnohem víc tlumící hmot mezi kabinou a motorem. To stejné platí pro podlahu automobilu. Ta jízda je opravdu extrémně komfortní a nebývale tichá. Obrovský pozitivum CCčka, jízdní asistenty. To je věc, na kterou Volkswagen začal tlačit už s příchodem novýho Passatu a samozřejmě CCčko to nemohlo minout. Takže v základu mám asistent, který hlídá moji únavu a v okamžiku, když bude vidět, že jsem na kaši, tak mě vyzve, hele, vykašli se na to, přestaň řídit, dej si kafe. Mám tady hlídání mrtvýho úhlu, to znamená, neměl bych narazit do auta vedle sebe v jízdním pruhu. V CCčku se totiž tento systém kombinuje s Lane Assistantem, který umí aktivně zasáhnout do řízení a vrátit auto tam, kam patří. Mám tady automatický brždění, ten auťák, prostě když já budu trouba a pojedu někde ve městě a přehlídnu nějakou překážku, tak mě vyzve k brždění a v případě opravdu velký krizovky, tak bude brzdit sám. Mám tady parkovací asistent. To jsou skvělý hračičky, které jednoznačně tomuhle autu dávají novou dimenzi. Ty tvary běžního Passatu, na to jsou lidi zvyklí. Nakonec proto Volkswagen CCčko udělali jak první, tak to druhý, protože lidi touží potom se odlišovat, mít něco výjimečného, touží po individualizaci a CCčko tohle jejich přání beze zbytku splňuje.